naopak, pojďte na to, pojďte jezdit. Takže to s námi bude město další zakupy si stupenky do Popladny. Velký italský autodrom vás všechny co nejsrdečněji se volá. Pojďte na to, pojďte jezdit. Pojedeme další super báječnou jízdu. Autodrom vás hrál a volá na ty super parádní jízdy. Pojďte na to. Pojďte na to. Halo, stále je vás tady málo. Nečekejte dále, postupujte dále.